čtvrtá, Já se musím podívat, jak jsem s váma do té školky nechodila, že? To bylo super, ono bylo první A, První A, druhá B. tu jsme všichni. Tady je to znova druhá B, já jsem propadl. A tady už jsem vás nedoběhl. Hraješ karty, že? Já to srovnám podle cít, abyste trochu měli v tom nějaký pořádek. Tak prosím, můžeš začít. No tak ty jsi to měl, ne? A komentovat, kdo je kdo. Proč? To se každý najde, ne? To se pozná. Počkej, jsi brýle? Je to Zbalí ho to. Už chudík, tak já nevím. Hejda. Ty vole, to čo robila? Hej, to jsem já, tady s tím košem, to jsem já. Tak vy jste. Ne, někdo další je tam. To je Miloš Zuber. Ano. Páte tam jeře? Nevím. Páte, že? Jo, Ladík k nám pak přišel. Vedle mě se Gabka Hudečková. To byla Gabka Hudečková, jo? Když se jmenuješ jiná, dneska. Bohužel jinak. To je Silva Kavalová. Musíme další na to. To je čí ten? Už tebe najdu. Já jich odevzdávám. To je Kráp, Kravek. To je Simona. To je Iva Hrdinová. Ona to vzala To je Žilová. Ivetka, no. Já? Iveta Žilová. Ona to do... Kejda tu je. Ano. No, oni Já ti ukážu se. Kolera, ale ty ten zbytek nepoznám. Pojď, já se podívám. Já se podívám.